Budujeme inspirativní školu, postavenou na respektující komunikaci a demokratických principech, která rozvine zásadní kompetence každého dítěte a podpoří jeho individuální potenciál. Školu, která propojí děti s přírodou a zároveň je prakticky vybaví pro život ve společnosti 21. století. Inspirujeme se alternativními školami, kdy vybíráme především to, co nám dává smysl. Například věkově heterogenní výuku v trojročích a společné vyučování žáků v rámci projektových bloků a dalších aktivit, sebehodnocení a slovní hodnocení, podporu dětí v samostatnosti a v sebeorganizaci a tripartity. Dále čerpáme z aktuálních pedagogicko-psychologických poznatků z hlediska přístupů k dětem. Je pro nás důležitý partnerský a pozitivní přístup, učení se přirozenými důsledky bez současného negativního či pozitivního nálepkování. Základem je pro nás respektující komunikace, práce s emocemi, podpora žáků v nacházení vlastních řešení problémů a k vlastní zodpovědnosti. Podporujeme individuální směřování každého dítěte vzhledem k jeho zájmům a možnostem. Vedeme žáky ke kritickému myšlení a spolupráci. Preferujeme kvalitu nad kvantitou. Inspirujeme se přírodou. Zásadní je pro nás možnost výuky venku se všemi jejími pozitivními dopady na proces učení. Přírodu vnímáme jako tu nejlépe vybavenou interaktivní učebnu. Využíváme rovněž jejího pozitivního efektu na psychiku. Klademe důraz na dostatek volného pohybu. Podporujeme v dětech zájem o ochranu životního prostředí, biodiverzitu a udržitelnost. Důraz klademe také na výuku cizích jazyků. Věříme, že naše škola bude místem, kam budou žáci chodit rádi, cítit se zde bezpečně a mít svobodu se projevit. Prostředím, které svým vybavením podpoří jejich zájem k učení. Místem, kde jsou výuka a ostatní aktivity vyváženy. Školou, na jejíž podobě se budou moci žáci podílet. Místem, kde se setkají s inspirativními pedagogy. Školou, kde se žáci stanou sebevědomými a uvědomělými lidmi, kompetentními k praktickému životu ve společnosti.